Takže poslyšte baladu o naprosté degradaci osobností účastníků půlnočního pouťového rozptýlení v Kostelní Lhotě. Ve Lhotě poslední srpnovou neděli účastní byli jsme pouťový merendy. S klukama světskejma svorně jsme seděli, vzájemně zvali se do báru na brandy. K půlnoci Eman, co kolotoč točil, zatvářil se jako nějakej Rothschild. Pozvedl sklenku a po přípitku odtáhl nás k sobě do příbytku. Sešli jsme se v Maringotce kamarádi z mokrý čtvrti a značně jsme překročili konzumaci běžnou. Pohoršovali jsme chodce a že nejsme žádní škrti, všichni jsme se hrozně spili prostějovskou režnou. Lalia, fiala, kyca režná, fiala, fiala, lalia, zrachy už se kalia. Dávno už odbyla půlnoční hodina, když naše společnost dala se do akce. Někoho napadla ta děsná konina, že trochu užijem pouťový atrakce. Hned jsme do Emana začali hustit, že velký kolotoč musí nám pustit, že se chcem proletět trochu vzduchem, nežli uložíme se do duchem. Upadli jsme na sedačky, notně při tom hlaholíce, jenom Eman zůstal dole střízlivosti dalek. Těžkou rukou chyce páčky, rotace nám zvedla plíce, za pár minut Eman dole usnul jako špalek. Lalia, fiala, kyca režná, fiala, fiala, lalia, zrachy už se kalia. Vrhali jsme po něm lakírky po hory, ve snaze učinit konec té poroby. Mezitím však všemi tělními otvory vrhali svůj obsah též naše útroby. Už za půl hodiny byly z nás trosky, špinavé páchnoucí a k tomu bosky, zbavené kouzel svých osobností, stejdenní pracovní neschopností. Emana pak na záchytku dopravili k probuzení, zatím ještě jasno není, co se s ním dál stane. Při vzpomínce na tu pytku v zádech cítím zastuzení, na kolotoč mě už nikdy nikdo nedostane. Lalia, fiala, kyca režná, fiala, fiala, lalia, zraky už se kalia.